Jdi za Gorku. Čči. No a co vyskáš teďka? Co se děje? No je tady králík, no a co jako? Ono tě sežere nebo co? Ahoj mazlíčkáři! Takže já vás tady dneska zdravím po docela dlouhý době, asi tak po měsíci. No a dnešní video se teda zase ponese v duchu DIY, protože už jsem si říkala, že dlouho se žádný takový podobný video nebylo. Budeme dneska dělat zdravý bylinkový pamlsky pro hrolnavce, pro králíky, ale samozřejmě jsou vhodný i pro koně. Já jsem si sem dneska přeslala spoustu takových různých ingrediencí, které teda nebudu používat všechny, ale chtěla bych nejdřív trošku si pokecat o tom, co vlastně do takových zdravých pamlsků pro zvířata můžeme dát a co by tam třeba naopak být nemělo. Takže vzhledem k tomu, že ty pamlsky budeme se snažit, aby byly takový jako zdravější a budeme teda dělat bylinkový pamlsky, což znamená pro nás důležitou věc, a to, že vlastně do základu těch pamlsků budeme přidávat dvě takové základní báze. A jedna z nich mám tady připravený granulovaný seno. Jako ta nejzákladnější báze do těch pamlsků se samozřejmě dá použít i klasický stéblový seno, anebo případně senné bloky. Ale to podle mě má jednu hrozně velkou nevýhodu a to tu, že ty musíte všechno vlastně buď to nastříhat nůžkama, anebo to rozmixovat v mixéru, ale já osobně nemám zkušenosti s tím mixováním sena v mixéru a skoro bych se do toho ani asi nepouštěla. Takže pro mě jsou určitě mnohem pohodlnější ty lisovaný senný granule, který rozmixujete úplně v každém běžném domácím mixéru. Navíc třeba, když do toho přelete trochu vody, tak nepotřebujete ani mixér, možná se vám to povede třeba jenom rozšťouchat vidličkou, nebo to případně dát třeba do shakeru na smoothie. No a ta druhá základní složka, kterou teda budeme do těch pamlsků přidávat ve větším množství, je teda nějaká bylinka. K tomuhle účelu bych si určitě vybrala nějakou aromatičtější bylinku, protože to je vlastně taková ta závěrečná příchuť, po kterých ty pamlsky budou vonět. Já tady mám teda připravený dva různé druhy. A mám tady šalvej a mám tady mátu. K tomuhle tomu účelu se určitě dá použít spousta dalších běžných kuchyňských bylinek, jako je třeba bazalka, petržel, saturejka, rozmarín, tymián. Akorát na ty víc aromatický bylinky, co jsou právě třeba takový ty, který se běžně suší jako koření. Nepřeháněla bych to s množstvím, protože spousta těch bylinek má takovou nepříjemnou vlastnost a to tu, že když se vlastně usuší, tak bývají ve větší množství takový trošku nahořklý, takže aby to těm zvířatům nakonec ještě chutnalo. Takže máme dvě základní složky a to je teda seno a bylinky. A co do těch pamlsků teda vlastně můžeme přidat dál? Můžeme tam samozřejmě přidat lecos, proto tady mám ještě těch spoustu dalších věcí, o kterých bych vám teda chtěla něco říct. Tak, mám tady teda s sebou třeba ovesní vločky, což je samozřejmě takový menší prohřešek, je to obilovina, ano, víme, že krajci ale neměli dostávat obiloviny moc často, nicméně, třeba Bedži teďka docela dost zhubnul, protože měl nemocný oko a jak ho to bylo, tak neměl moc chuť k jídlu, takže ty ovesné vločky jsem předávala do granuly, aby třeba trošku přibral. Takže za tímhletím účelem samozřejmě toho králíka nebo to morče nezabije, když mu občas dáte trošku ovesných vloček. To znamená, že si myslím, že není ani nic strašného, když třeba tady do těch pamlsků, který to morče nebo králík nedostává každý den ve větším množství, přidáte trochu těch ovesných vloček. Já teda mám ty ovesné vločky jemný, takže už je vlastně ani nemusíme nějak víc rozmělňovat. Pokud si koupíte takový ty klasický ovesné vločky nahrubo, to znamená, že nejsou rozemletý, tak doporučuji právě zase rozmixovat v tom mixéru, aby se vám s nimi vlastně pracovalo, až je budete zadělávat do toho těsta na ty pamlsky. Takže ovesné vločky určitě můžeme přidat, ale nemělo by to být třeba půl na půl granule a ovesné vločky, aby tam těch vloček nebylo moc. To znamená, že třeba na dva hrnečky toho senného základu přidáme třeba jenom 3-4 lžičce těch ovesných vloček. Jako další ingredienci, kterou bych teda chtěla dneska používat, jsem si tady přinesla jednak teda loupanou slunečnici a jednak lněný semínko. K tomu mám hned několik komentářů. Myslím si, že pokud někdo pravidelně kupujete krmení pro koně, jakýkoliv, tak ve spoustě těch krmiv, zvláště třeba sezónních, najdete extrudovaný lněný semínko, který se přidává hlavně na podzim třeba na to, aby koně dobře nasrstili. Stejně tak, i když ne tak úplně dobře jako to lněný semínko, funguje to slunečnicový semínko. Nicméně, k tomu lněnému semínku je důležité říct jednu věc. Lněný semínko, pokud ho chcete podávat jakýmkoliv zvířatům, tak je důležité ho upravit a nepodávat ho takhle celý.
Máte dvě možnosti. Buď toto mění semínko můžete zase opět hodit do mixéru a rozmixovat ho. Druhá možnost je taková, že to semínko můžete tepelně upravit. To znamená, že ho třeba nasypete do nějakého malého horničku, zalejete horkou vodou z konvice, přikryjete a necháte nějakých třeba 5 až 10 minut ono nabobtná. Vytvoří si kolem sebe takovej slizký obal a díky tomu se pak vlastně těm zvířatům dobře tráví. Taky to mění semínko, tohle je třeba koupený v klasickém supermarketu ve zdraví výživě, ale mění semínko můžete už koupit přímo extrudovaný, a to buď to právě ve Zvermexech, ale spíš třeba v prodejně krmiv pro koně a jiný hospodářský zvířata. No a na doplnění tady mám teda ještě několik různých druhů bylinek. Ty už teda samozřejmě nebudu přidávat tak velké množství jako třeba ty senné granule, anebo tu mátu, která je teda v mém případě ta základní bylinka. Kde vlastně můžete koupit sušené bylinky? Tak samozřejmě nejjednodušší a asi i nejlevnější možnost je, když si ty bylinky sami natrháte a usušíte. Jenže momentálně se blíží podzim, už je září a třeba pampelišky už odkvetly, sedmikrásky už tady u nás taky moc nekvetou. Momentálně se tady ještě někde dá natrhat třeba jetel, ale to už taky není žádná sláva. Takže tip. Celoročně můžete sušený bylinky v jakýmkoliv množství, většinou na váhu, koupit v apatikách nebo třeba v lékárnách, ale to už byla samozřejmě dražší, takže doporučuju ty apatiky. Apatiky jsou vlastně obchody, kde můžete koupit různou přírodní kosmetiku, čajové směsi, právě různé bylinky, různé ovocné bylinné syrupy a všechno v podstatě, co je takový jako zdravý, přírodní, bio a tak podobně. Takže já jsem teda dneska byla u nás v Klatovech v apatice Pampeliška a koupila jsem tam teda sušenou chrpu, sušený měsíček a pak jsem teda ještě vzala na zkoušku sušený šípky rozemletý. Ten šípek už jsem koupila rozdrcený, jelikož varování pro všechny, kdybyste chtěli strkat šípky do takových těch klasických kuchyňských mixérů. Loni jsme dělali šípkovou šťávu a na mixování těch šípků v mixéru jsme zničili dva elektrické kuchyňské spotřebiče, protože ty šípky jsou strašně tvrdý a hrozně rychle ucpávají veškerý ty zákoutí toho mixéru. Je strašně nepříjemný a zdlouhavý to čistit, nedoporučuju to. Takže pokud chcete přidat do těch sušených ten šípek, tak určitě si kupte už rozdrcený. A to je vlastně všechno, co já osobně budu teďka do těch pomlsků používat. Chtěla bych ještě teda říct jednu důležitou věc. Určitě si říkáte, že byste do těch pomlsků mohli třeba přidat nějakou čerstvou zeleninu nebo ovoce. Často se používají jabka, banány, mrkve, červená řepa, která je mimochodem teda super, že ty pamlsky třeba různě obarví, takže kdybyste chtěli třeba dělat vytvaru srdíček, tak ta červená řepa je super, že budete mít ty srdíčka červený a bude to prostě takový hezký. Má to ale jedno velký ale. A to je to, že ve chvíli, kdy do těch pamlsků dáte nějaký takovýhle čerstvý ovoce nebo zeleninu, uvědomte si, že v té čerstvé zelenině i v ovoci je hodně šťáv. A my vzhledem k tomu, že ty pamlsky budeme péct v troubě, peče se to zhruba 20 až 30 minut maximálně, tak ta trouba vlastně nestihne tu ovesnou sušenku prohřát natolik, aby to jablko nebo tu mrkev čerstvou, která byla v ní, úplně vysušily. To znamená, že ve chvíli ty pamlsky dopečete, tak se vám to třeba může na povrchu zdát suchý, jo, super, je to hotový. Vy to strčíte do nějaký plastový krabičky, kde to třeba chcete uskladnit a za týden tu krabičku otevřete a zjistíte, že polovina těch sušenek bude plesnivá. Je to právě z toho důvodu, že ta čerstvá zelenina a čerstvý ovoce nedělá tady v těch sušenkách úplně dobrotu, protože ve chvíli, kdy to někam zavřete a chcete to tam skladovat delší dobu, což je asi docela potřeba, protože samozřejmě celý tác těch sušenek nedáte asi svýmu zvířeti najednou, tak vlastně kvůli tomu ovoci ta sušenka vevnitř zůstane mokrá, i když to na povrchu nevidíte a hrozně rychle se tam začnou množit bakterie a plísně. Takže to nedoporučuji. Pokud chcete sušenky, které vám opravdu nějakou dobu vydrží a můžete je třeba dávkovat postupně celou zimu, tak určitě doporučuji to všechno dělat výhradně ze sušených surovin. Tak jo, takže teď jsme si představili všechny důležité ingredience, které budeme používat a dost už kecání, jdeme do kuchyně.